Mým dnešním hostem je lektorka tajči na naší škole, paní magistra Helena Mázlová. Dobrý den. Dobrý den. Mohla byste nám říct, co to přesně to tajči je? Jestli je to spíš bojový sport, životní styl? Co se za tím slovem skrývá? Skrývá se i bojový sport, i životní styl, i má terapeutický aspekt toto cvičení, takže je to více toho, co zaujímá v životě. A co je zatím to poslání? Co teda vlastně tai chi je? Tai chi je o tom, abychom žili v míru sami se sebou i s okolím. A proč bych si teda měla zapsat předmět tai chi u nás na škole? Tai chi je o uvolňování. Tenzí máme hodně v životě i v jiných, třeba pohybových aktivitách, ale uvolnění ne a to je docela důležité. Cvičit může kdokoliv, nemusíte mít ani sílu, ani fyzickou kondici. Prostě můžete přijít a podle toho, co si dovolíte, tak budete cvičit. Takže předně tai chi bych si měla zapsat právě proto, abych si uvolnila teda tělo i mysl. Je tělo i mysl. Takže mě nebude nic bolet po lekci tajči. Ne, myslím, když ne. To budete činit dobře. Není to účelem toho cvičení. Je to účelem cvičení je spojení mysli a těla dohromady, abychom byla jedna lidská bytost. A ne jako dávat mechanický pohyb a myslet na něco jiného, ale dohromady. Takže vy od svých studentů v podstatě chcete spíš, aby vás jakoby napodobovali, než aby se jako technicky krok po kroku, jako po návodu snažili dělat ty různé pohyby, protože oni nejsou úplně snadné. Zvlášť, aby v tom byla ta ladnost, tak to chce vlastně přesně to uvolnění, o kterém jste mluvila. Ta ladnost, co vy mluvíte, vychází z toho, že ten pohyb činí celé tělo. Není tam právě žádná část těla, která by stála. Celé tělo jde do jednoho pohybu. A začíná se přenosem váhy, rotací těla a pak vlastně jako když máte vlajku, když točíte tu žerdí takhle ve vertikále, tak ta vlajka vlaje. Takže to je ten ladný pohyb. Takže to vychází z centra, z těch nohou a toto kombinovat. A je to v hlavě, mít pocit. My trošku samozřejmě nejdříve ten pohyb odkoukáváte, ale aby to byl ten princip tai chi, aby to dalo to, co to tai chi může dát, tak je třeba tu mysl zapojit, představu, mít pocit. A spousta lidí si zapisují vlastně sport, předmět u nás na škole, aby se udrželi nějakým způsobem v kondici, třeba zhubli nebo nabrali svalstvo. Je to vlastně možné na tai chi třeba zhubnout nebo naopak? Jestli myslíte hubnout v rámci kalorií, kolik vydám kalorií za tu hodinu, tak to ne. Tai chi je o tom, že pohyb se neprovádí přes svaly, ale provádí se přes hlavu, přes klouby. Čili zapojení svalů je minimální, jenom to, co je potřeba. Čili tam právě ta fyzický aspekt, což je, tady nehraje. Vlastně tai chi asi není pro každého. Je pro každého. Jako může se ho naučit kdokoliv. Když chce, kdy osvobodí tělo. Já rozumím, ale člověk na to musí být nějakým způsobem připravený. Přece jenom je to takhle. Tak já se zeptám jinak. Kolik studentů si vlastně po té první ukázkové hodině jakoby rozmyslí, že na tajci třeba nebude chodit, čemu to já nesedí? Myslím, že se odhlásí tak z těch 30 takových 5-6. Ano. No. Je zaskočeno a to... Že je to právě třeba na ně moc, že jakoby se s tím tělem najednou... Já nevím, to byste si jich museli... A já jsem si také přečetla, že učíte na univerzitě třetího věku. Ano. A jak tomu vidíte nějaký rozdíl, když vlastně cvičíte tai chi s mladými, tady je poměrně kariérně zaměřenými studenty a potom tam vlastně přijde úplně jiná, jako úplně jiná skupina těch starších? Možná, že ty univerzita třetího věku má větší nánosy, více zvyků, které právě v tai chi některé nejsou až dobré, špatné návyky, pohybové a jiné. Když vy jste
mladší věku, vy jste toho ještě tolik nenabrali, tak to třeba máte lehčí. A kde se teda berou ty nánosy? Vy jste zmínila, myslela jste spíš jako mentální, nebo teďko tu svalovou tenzi třeba? Svalovou tenzi různou. A ta svalová tenze teda se jakoby rovná, nebo jde ruku v ruce i s tím mentálním, s tím stresem a tak dále? No samozřejmě, jako stres vytváří tenze těle. A když jsou déle trvající, tak to přetrvává v těle. A tenze v těle znamená blokáda. Ano, nějaká přehrada. Přes co nemůže proudit to, co by tam mělo jít dovnitř a taky ven. Ta přehrada začíná být bažina a pak je třeba energetická nějaká nesnáz a pak přijde nemoc třeba. A nebo jenom špatná nálada nebo něco podobného. Vy jste na jedné ze svých lekcí říkala, že vlastně ta mysl je těch 80% a že v podstatě jde jenom o to, co si ten člověk jakoby tou myslí dovolí a že to tělo ho potom následuje. A kromě toho zvednout ruku a udělat 5 kroků, funguje to teda i v životě? Dá se to aplikovat na cíle jako dokončení vysoké školy a podobné? No, když chcete něco učinit, tak musíte to chtít. Základ je emoce. Mysl do toho dá program. Naprogramuje pro tělo program. A tělo, když je to spojení všech těch 3 segmentů dobré, tak to vykoná. A když je schopno to vykonat. Já bych chtěla vědět, jak dlouho se vy osobně tai chi věnujete, jestli cvičíte každý den a jestli je to vůbec potřeba. Já jsem se seznámila s tai chi v roce 1997, takže od té doby tak cvičím a je třeba každý den ten pocit s tělem naládat dohromady, aby bylo mysl a tělo. A jestli to činím já, no lenost mě někdy přišla, ale hned dostanu za ucho, že to tak nemůže být. Tak já moc děkuji za upřímnost, děkuji za rozhovor, paní magistra. A pokud si chcete vyzkoušet tai chi a krásně se uvolnit před zkouškami, určitě si zapište předmět tai chi a pokud se nechcete ztratit v dění na škole, sledujte nás.